Dámy a pánové, já vás vítám u videa z herní série Call of Duty 2. Doufám, že si videjko užijete, že počulujete a enjoy. Jdeme se podívat na tuto starou klasiku. German forces having reduced the city to rubble in a massive aerial bombardment meet with heavy resistance as the Soviet Red Army throws its entire force into the defense of Stalingrad. In the chaos of constant warfare, battle lines have dissolved. The ruins of the city have been divided up into hard points surrounded by no man's land. The German tactical advantage of the mechanized Blitzkrieg and its coordinated infantry and tank attacks is rendered useless in the concentrated street fighting. Threatened with execution if they retreat, the Soviet troops have no choice but to push forward into the bloodbath. Bylo celkem krátký za ty Sověty. Tak uvidíme. Take second squad and repair the field phone wire. I'll clear these buildings with first squad and meet you on the other side. Go! Lechno je. What the hell? Stay close to me! Okay, I'm with you! Zase jsme ve 40-kách, jo. Dvojka je kratší než jednička, ale já jsem se upřímně ani nedíval, kolik má časově. Zase nemá odkrocenou základní službu. Já jsem si říkám, jako, proč to tam psalo s Britama. Okay. Je skopčáci nalevo, dobře. Jaký byl kulomet. Legstape. I zlačka tuning. No, masinka. German troops! Up on the second floor! Cut them down! We're the motherland! Oi. On fakt. Německý Gewehr 43 je v praxi kopírka sovětský SVT-40. A... Ty vole. Kam to zhodili? Tak tam se mrdí dým. Legstape. Dobrý. Jo, oni jsou všude. Sanitator!
Kama zas? Jebráci, střílejte tam. Tu máš. Lehni. Proč střílí do země? Proč střílí do sněhu? Je tady nějak tung mine nikde. Aha. Slyšel jsem tam cvaknout garanta. Kasem. Jako. Jak můžu SVTčko letí do pryč? Či odpálím zavčasu, než to odpálí oni u mě. Pak mě nezabije, nebo co? Stay close to me. Okay, I am with you. Pomní telefonní dráty. Se divím, že je vůbec nechali natažené. Ale. Garanda, to je odjištění granátu asi. To tak lepné. Ty vole. Ta mužka je totálně v prdeli ještě. Super. Co to tu máme? PPSH-240. Verdammt, leer geschossen, lade nach. Feindliche Infanterie.
Fucking likvidátor, to vyrazí jsem 62, to krv. Jo, v rámci balancu to nerfli, ale to je to. Udělali to něco, co vysypeš a no, to s něma zase tak nehne, no. Gewehr 43 z optiką, super. To docela linčuje. Čemu jenom ustřel helmu nebo co? Tam by srdcovka, ta hra se musí uznat. A jo. Máš nevzáde. Pěkný štěv na tý bešando. Dolů. Kam lezeš? No právě, že dvojka má dobrou grafiku na to, jak je to starý. Tak nička nebyla tolik horší, ale... No jo. Nevím akorát, jestli tady už šli házet ty granáty zpátky nebo ne. Ty jsi říkal, že ti ta věta s dárečkem německé armády, co jsme tenkrát použili i na Asia Geeku, přijde povědomá, ale to odtud. Ale, ups, sorry Ivan. No, aspoň jsem to, tady toho PPS dostal náboje, no. Ej, tady s tímhle jsem vždycky hrál líp, než s klasickým špaginem. Cover.
Jo, tam jsou. Jedný a znehybní tanky Panzer 2. Ty vole, to vybuchuje tak kurevsky rychle. Čo je z práci na mesiskovité? Tak nemůže být poškozen granáty, no super. No. Kde je možnost sejít? Tady, hleda. Opa. Ty už se nezvedej. Ještě taky ne. Pojem. Ale počkej, abych se tam taky chtěl podívat. Jak ten poklop. Jau, hajzle jeden ošklivej. Ty nevím, fakt musel stát, než to vybuchlo. Dále ti to za to. Nabijím! No proto. Neřád je jenom ošklivé. Jak to zrychlilo. A tam je. Ty
Ty vole. To ustřelil. No, super. Bude ještě nahánička z tanky. Tuď. Oj. Dobré. To se jeden tý... Tým prorazí a druhý sejme tank. To je plán. Tam. Že tam byl zalezlý, neřád jeden. Nesympatický. Je tam. No. Od pátého hoši. To jak rychle si ho otočit. Dechni. Dámy a pánové, mi se skončila, tady to aktuálně zapíchneme, doufám, že se vám videjko líbilo, nezapomeňte odebírat, hodnotit, komentovat a na viděnou u dalšího videa.